Moji milí, vítám vás u dnešních slov naděje. A čtu je z hesel jednoty bratrské na dnešní den, a to z knihy proroka Ezechiele. Uzavřu s nimi smlouvu pokoje, bude to věčná smlouva s nimi. Roznožím je a v jejich středu zřídím svou svatyni na věky. Ezechiel a jeho současníci museli velmi těžce nést, když viděli, jak nepřátelská vojska útočí na jejich zemi. Jak obléhají Jeruzalém, hlavní město, jak plundrují posvátný chrám. Znesvěcena, vykradena, zpustošená, skončila Jeruzalémská svatyně. Chlouba a ozdoba judského království. Představitelé národa byli odvedeni, přesídleni do cizí země, kde jim zbyly jen oči pro pláč. Mnozí tesknili, mnozí naříkali. Naříkali nad zkázou chrámu. A už si mysleli, že všechno je ztraceno, že všechno je nenávratně zmařeno. Mezi zajatci však prochází Ezechiel a vlévá novou naději. Tam, kde všichni už viděli jenom spustošení. a vidí a počítají už navždy jen s troskami, on spřádá nové plány. A to je to první, co vám chci, drazí, ze srdce přát pro dnešní den. Kdykoliv bude kolem vás těžká situace, kdykoliv se sami ocitnete v těžké situaci, když vidíte dál, ať umíte i nad troskami něčeho vidět nový obzor, nové východisko. Tak, jak to prohlašuje náš dnešní text z Proka Izajáše, hlečení něco docela nového a už to raší. Nevíte o tom? Já povedu pouští cestu pustou krajinou řeky. Bůh má moc i na poušti, drazí, nás provést, připravit nám i na té poušti cestu. On má moc zvlažit pramenem vody živé i tu naši někdy vyprahlou, utrápenou, pustou krajinu lidské duše. A to druhé, co vám pro dnešní den přeji, je schopnost věřit, že přijde lepší čas. Ezechiel s tím také počítal že změna přijde. Místo neklidu, nezajištěnosti a nestálosti přijde nový lepší čas. Uzavřu s nimi smlouvu pokoje, bude to věčná smlouva s nimi a v jejich středu zřídím novou svatyni na věky. Bůh se mezi lidi vrátí. Chrám bude obnoven, obnovena bude úcta k hospodinu. Zechl vyhlíží nový chrám, ale je mu zároveň jasné, že samotný chrám nestačí a tak je to i v našem životě. Mít chrám pouze v neděli zdaleka není vše. Je zapotřebí, aby někdo uváděl všechny ty vznešené ideály do běžného života. A to je na nás. Jedna věc je uctívat Boha ve svatyni a jiná je uctívat Boha ve všedních dnech. Jedna věc je mít víru v srdci a jiná věc je mít víru v rukou, v myšlenkách, ve slovech, v běžném dni. Sami víte, jak snadné je být někdy zbožný uvnitř a jak obtížné být zbožný na venek. Potřebujeme někoho, kdo sladí tu víru s naším životem. Lid potřebuje vladaře, lid potřebuje pastýře, který jej povede po správných cestách. A takový člověk opravdu přijde, říká Ezechiel, no a my drazí to můžeme potvrdit. On očekával služebníka božího, který nabídne lidem nový život v plnosti a to, že ten člověk opravdu přišel. Slavíme o Vánocích. Slovo se stalo tělem a přebývalo mezi námi. Ježíš se narodil a v něm vstoupil Bůh do světa. A tak se opět naplnilo to dnešní slovo Ezechiele, v jejich středu zřídím svou svatyni. Drazí, Celý svět se tak stal boží svatyní. V celém světě můžeme Boha potkat i uctívat. A tak vám přeji, ať jej dnes potkáte. Mějte pěkný den, naplněný božím pokojem.